Na lidi tady na kaši a vítejte u tohohle krátkého zbytečného videa. A já jsem jenom tak jsem si řekl, že zapnu webku a zeptám se vás, jak se máte, protože když si dávno jsem točil video, který se jmenuje Jak se máš a pokud chcete, tak ho dám tady někam na obrazovku odkazem. Každopádně napadlo no mě, že se vás jenom tak zeptám prostě, jak se máte, jak se vám daří a budu rád, když mi normálně odpovíte do komentářů, jak se vám daří, co vás trápí, co vás těší a jak se, jak se prostě máte, protože to je hodně důležitá věc a uh, nerad bych ztratil takhle kontakt s váma, s váma, s fanouškama, samozřejmě uh, čtu všechny komentáře, snažím se s váma komunikovat na Facebooku a na všech ostatních uh, sociálních sítích, ale tak jednou za čas to přece neuškodí a když už... Uh, když už teď mám tu možnost takhle natáčet. Mimochodem, pokud to nevíte, tak já málo kdy mám šanci natáčet a vždycky hledám ten čas k natáčení opravdu, opravdu hodně dlouho. Ale teď mi jednoduše zbylo tak 5-10 minut času, tak jsem si řekl, že proč ne, že jo. Tak prostě se vás jenom tak zeptám, tohle to video nebude... Zabírat místo nějakýmu jinému videu. Tohle to video je prostě navíc. Pokud nechcete, tak neodpovídejte, nekoukejte na něj, ale řekl jsem si, že prostě se vás zeptám, jak se máte, jak se vám daří. Třeba vám mně se teď daří docela dobře. Hrozně hrozně mě těší, jak, jak pořád komentujete krásně, lajkujete a všechno, všechno jste prostě super. A tímto vám i děkuju, samozřejmě. A Já nevím, co, co víc k tomu říct. Uh, prostě jenom takový krátký video, um, kde na kaši blábolí, protože už je hodně pozdě v noci. Jak už můžete vidět, je tu všude tma. Uh, ale uh, řeknu vám takovou zajímavost. Já většinou právě edituju po nocích. Vždycky, vždycky třeba. Od, od půlnoci do tří do rána právě edituju videa. Na to, na to jste se mě taky hodně ptali u uh, posledního zpátky do kurníku uh, jsem tam ještě točil takový dodatek, že je půl jedný ráno a já točím teprve uh, zvukový záznam do videa, který má vyjít právě ještě ten den. Uh, takže jste se mě ptali, proč, uh, proč to nenechám na další den, nebo jestli jestli. Pracuji, jestli studuju. Uh, ano, ano, studuju, ale prostě, prostě je mi přednější si ten spánek trošičku uzmout a udělat pro vás video. Navíc už jsem takhle zvyklý, takže uh, takže docela dost. A. Uh, je to, je to prostě v noci takový víc na pohodu. Neříkám tím, že byste to měli dělat. Vy si vidíte tohle, tak to jsou obrovský kruhy pod očima, který já prostě mám konstantně. Ale pro mě je to taková taková realita. Prostě mám v noci klid na to editování a v noci spíš, teda ve dne spíš řeším důležité věci, které musím řešit ve dne, tak v noci prostě. Prostě edituju. A e, Maria, jsem se tu trošku rozkecel, já se omlouvám, ale řekl jsem si, že prostě, když už, když už si s váma takhle povídám, tak proč ne? Nebo když si povídám s tebou, samozřejmě, uh, protože pro tebe dělám to video. Pro tebe. <laughs> uh, tak jo, tak uh, napiš mi, jak se máš, jak se ti daří a uh, třeba co ve škole, v práci. Doma. Uh, samozřejmě, pokud nechceš, tak nemusíš, ale uh, jen tak. Prostě, prostě tak. Uh, to já už to tady ukončím, protože bych se tady zase rozkecával extra dlouho. A ještě musím dneska zase editovat. Je teď tři na, na deset. To je ještě brzo <laughs> pro mě, ale ještě ještě mě čeká vyeditovat video na zítra. Uh, každopádně, jo tak mi dej vědět, jak se ti daří a mě se hrozně moc pěkně. Tak ahoj.